Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Opatov. Opatov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Chodov. Chodov. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Rostyly. Rostyly. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, Kačerov. Kačerov. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, Budějovická. Budějovická. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice, Pankrác. Pankrác. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání. Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlova. IP Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku A. Muzeum. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Hlavní nádraží. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Hlavní nádraží. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají.
Příští stanice Florence. Přestup na linku B. Florence. Přestupní stanice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Vltavská. Vltavská. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Nádraží Holešovice. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Nádraží Holešovice. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Kobylisy. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Ládví. Kobylisy. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Ládví. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Ládví. Upozorněme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Ládví. Ládví. Konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminus station. Please exit the train.